Vážení a milí občané Královéhradeckého kraje, blíží se nám do finiše volební kampaň před nadcházejícími krajskými volbami. Tato kampaň pro mě byla vynikající příležitostí k mnohým setkáním. Setkáním s lidmi, kteří mají rádi svůj kraj, kteří se zajímají o veřejné věci a kterým jde o to, aby se nám tu dobře žilo. To si myslím, je to nejdůležitější. Není podstatné, kdo vyhraje, s jakým výsledkem. Podstatné je to, aby dobré vztahy byly nadále tím nejdůležitějším, co nás tady formuje v tomto kraji a aby se nám tu nadále dobře žilo.